Hlásím jsem se s pokračováním dirigentského deníčku z Vídně. Napsala jsem si tady dvoustránkový tahák, abych na nic nezapomněla. Začalo to vlastně minulou středu tím už zmiňovaným koncertem pěvecké třídy mojí profesorky, kde zpívali vlastně většinou dirigenti a sbormistři a zvukaři. Zvukaři, to je ta další skupina. Pro některé lidi to bylo fakt úplně poprvé, co třeba zpívali na veřejnosti, nebo někteří se učili zpívat právě jeden semestr, některý 2 semestry. Samozřejmě, že některý ty sbormistři už zpívají 5-15 let, záleží. Bylo to hezký a hodně podporující prostředí, protože každý dostal prostor na to si to tam prostě vyzkoušet a šlo hlavně o to pro nás dirigenty pochopit, jak se asi tak cítí sólový zpěvák, když zpívá takhle někde sám. A potom ještě později se vrátím k jedné věci, proč teď mnohem víc chápu ještě zpěváky. Ale zpívala jsem tam jakoby 3 skladby, respektive 1 duet a potom 3 takový jenom písničky od Janáčka. A ten duet to byl duet Agáty a Enchien z Čarostřelce, což bylo docela zajímavý. Od začátku to jsme to začali zkoušet, my jsme to probírali na nějakým předmětu a jsme si s tou Žán říkali, že by bylo hezký jen tak jako pro srandu si to zkusit. A ta naše profesorka říkala, že jo, ale tak ať to vezmeme prostě jako výzvu a naschvál nám vyměnila ty hlasy. Takže já jsem zpívala Agátu, což je fakt prostě hodně vysoko na mě, protože jsem spíš mezzo. A Žán je naopak vysoký soprán, tak ta zpívala Enchien. No, každá jsme tam měli svoje věci, na kterých jsme mohli pracovat. Bylo to fakt náročný, ale zase potom jsem zpívala toho Janáčka a to si myslím, že mi sedlo trochu víc, navíc český text. A teď to je ten bod, proč soucítím se zpěvákama mnohem víc, že jsem tam fakt ten text motala, přitom to jsou jednoduchý český lidovky, jakoby lidový texty. V jedné sloce jsem měla zpívat, jakože jsem nějaký týpeček, co prostě se chce oženit a chce si vzít právě tu holku a totálně mi tam nevyšly nějak slabiky a najednou jsem byla prostě týpečka, co si měla brát nějakýho ženicha. No každopádně jsem na tom pochopila, že fakt stačí udělat maličkatou chybu v tom textu a když tomu člověk rozumí, tak už potom musí tu větu vlastně změnit, že se nedá se prostě skončit v půlce slova, což by si člověk řekl, no tak prostě jedu dál, tak jak to je napsaný. Ale ono to zase tak jednoduchý není, no. Tak to bylo vtipný. Na tom pěveckém večírku většinou nejde úplně o to prostě ukázat největší pěvecký hlasy, který kdo má, ale spíš jde o to fakt si to jako vyzkoušet tu roli, nějak ten hlas kultivovat a každý měl jiný cíle. Většina, co se účastnila toho pěveckého večírku, tak fakt si dala jako cíl jenom tam vylízt a fakt zaspívat a nestydět se, nebát se, což se mě samozřejmě taky týkalo. Ale dala jsem si potom ještě jeden konkrétní cíl s tou mojí profesorkou, protože jak hodně diriguju, tak jsem zvyklá pořád komentovat nějakým způsobem tím tělem, jestli to jako je v pohodě ty věci, nebo jestli to spíš není v pohodě, jak to změnit a tak podobně. A když třeba hraju na klavír anebo zpívám, tak se mi často děje, že obličeje vyjadřuju svoji nespokojenost, což je takový blbej zlozvyk, protože to pak všichni vlastně totálně vidějí, jestli se to povedlo nebo se to nepovedlo. Tak to jsem dostala velký zákaz od své profesorky, že tohle se nesmím dělat. A to bylo téma číslo 1. Myslím, že jsem se nezašklebila nějak, takže že by to bylo hodně viditelný, ale je to bída. A když jsem šla na to pódium s Janáčkem, tak jsem si říkala, tyjo, a jak to jako udělat, aby to vypadalo aspoň tak cool, jako vypadají všichni ostatní zpěváci. A uvědomila jsem si, že se spousta zpěváků drží toho klavíru. Takže jsem šla na pódium, chytla jsem se klavíru a držela jsem se klavíru, dokud jsem nemusela odejít pryč. Čtvrtek byl takový den spontánních rozhodnutí, protože běžely zkoušky na malý diplom dirigentský, který se tady dělá po 3 letech. To je jakoby ekvivalent bakaláře, až na to, že potom člověk nedostane ten titul toho bakaláře, se to musí udělat jakoby celý a potom až dostaneme mástra, ale na bakaláře tady nejsou speciální tituly a tak podobně. Teda od příštího roku už jo, od příštího roku začíná rozdělený program na 4+2, protože se to vlastně nedá úplně stihnout to studium, ale to je jiný téma. A
tak jsem se dozvěděla od spolužačky, že za 5 minut začínají ty zkoušky a zrovna to bylo v menze, když jsme jedli. Tak jsem jenom rychle dojedla a pak jsem tam seděla vlastně celou dobu samotná. Ale bylo to fakt zajímavé vidět lidi, co jsou o ročník vejš než já a jenom se moc podívat na to, co mě příští rok čeká. Tak na to jsem se koukala a to bylo fakt dobrý. V ten čtvrtek večer jsem se šla ještě potom podívat na natáčení letního koncertu vídeňských filharmoniků. Pozval mě tam vlastně kolega, režisér z Německa, který natáčí tady ty koncerty už třeba 10 let. A ty koncerty jsou speciální tím, že se to vysílá, já myslím, že do nějakých minimálně dalších 50 televizí, nebo možná ještě dokonce víc. Takže je kolem toho vždycky hrozně moc lidí a organizace. Takže jsem tam mohla chviličku asistovat. Dostala jsem prohlídku všech těch kamer, bylo jich 17. Měli tam velikánský jízdy, jeřáby, ale no... V pátek mi napsala klarinetistka z vídeňských filharmoniků, jestli bych jí nepomohla s nějakýma technickýma věcma z dirigování. Takže to bylo taky poprvé, co jsem reálně vyučovala dirigování, tak to byl velký zážitek. Potom bylo večer jenom MDV party. A MDV party je fakt jako hodně speciální party, vlastně fakt krásná akce, protože tam hrajou studenti MDV. Pak jsme měli v pondělí výuku u klavíru s profesorem, kde jsme se prostě každý za těch, nevím, on vyučoval od 9 do 3 a to vlastně v kuse. Vždycky jako neděláme vlastně ani pauzy. Někdo hraje, někdo otáčí, někdo diriguje a tak podobně, takže se tam tak hezky střídáme. V úterý pokračovala výuka, zároveň teda ještě se zkouší na poslední absolventský koncert, tak to se chodíme koukat jako dirigenti na zkoušky, jak to probíhá s Vídeňským rozhlasovým orchestrem. A ten koncert bude ve čtvrtek v Musikvereinu a právě, že tam diriguje jeden kluk z té naší třídy a je hodně hustý Slovinec. Pak jsem jenom měla zpěv a večer jsme měli pro arte, což je naše výuka u orchestru, kde jsme dělali právě toho Čajkovského. Dneska, to je středa, hned byla vlastně jakoby nejtěžší zkouška úplně, co tady máme na univerzitě, a to je zkouška z intonace. Ono se to teda jmenuje Gehörbildung, což je, já nevím jak to, trénování sluchu asi, nebo sluchová výchova. A je to jeden z nejtěžších předmětů, co tady máme. Loni ho vyučovala jedna Francouzka, která studovala u Messiena a postavila speciální metodu, která kombinuje německou metodu, francouzskou metodu a ještě něco. A prostě to postavila tak, že teoreticky bychom měli být schopní to, co se ve Francii učí 10 let, tak se naučit za 4 roky. Ale ten rok je nějaká nemocná nebo nevyučuje. A ten minulý semestr jsme měli jednu Rusku, která byla přesvědčená o tom, že se můžeme naučit slyšet absolutně. Tak to teda v mém případě se úplně nepovedlo, ale byl to jenom jeden semestr. A teď máme jednoho sbormistra reálního, což je vlastně poprvé, co zažívám výuku tady toho předmětu od sbormistra nebo od dirigenta. A je to fakt dobrý, protože vidí rovnou ty spojitosti v tom, co se nám bude hodit v praxi a je schopný ty příklady a obecně prostě tu výuku docela přizpůsobit tomu, co my reálně jako dirigenti potřebujeme. A teď za teda už 8 minut musím běžet, protože dneska máme večer Chorsalon, se to jmenuje. A to je jenom vlastně další koncert, tentokrát teda sbormistrovského oddělení, ale tím, že máme povinný i sbormistrovství, tak se toho taky účastním. Takže se děje každý den něco docela zásadního. Proto jsem v černém a budu tam za chvilku zpívat, možná i něco mávat, uvidíme. A zítra je tady volno, což znamená čas dohnat resty, dohnat cvičení na klavír. A večer je ten koncert v tom Musikvereinu. Tak to se těším, protože mě to taky možná někdy v budoucnosti čeká. Tak to byl jenom takový rychlej update a třeba brzo u dalšího videa.